Republika v pohybu je ekonomický plán pirátů, jak rozhýbat zamrzlé Česko. O práci expertních týmů se v dnešním díle budou bavit Jiří Hlavenka, investor a dlouholetý radní Homoravského kraje. Víte, Jirko? Ahoj. Alibor Dušek, ekonom, člen NERVu a akademik. Ahoj. Moje jméno je Olga Richtrová. Já jsem pirátská expertka na trh práce, rodinu a sociální politiku. A říkám si, co s tím dnešním tématem? Je jim totiž stárnutí a vývoj populace. Řekněme si to na rovinu, stárnutí populace je vlastně skvělá věc, protože je to přece úžasné, že žijeme všichni déle. No? O tom, že jako běžné se dožívat 70, 80 let a víc se jako předchozím generacím vůbec nezdálo. Ale znamená to, že se najednou je zde spousta lidí v důchodovém věku, které musí Někdo živit, ať už důchody, musí se o ně někdo starat. A zároveň se rodí méně dětí, takže nakonec ubývá i těch, kteří, kteří pracují. Takže prvně se podívejme na čísla. Jak moc vlastně stárneme? Jak moc je toto problém? Hmm. Jo, já to mám v hlavě, protože v té oblasti sociálních věcí, které se věnuju, to musím neustále připomínat. Dřív pracovalo sedm lidí na jednoho seniora. Dneska máme už necelé tři pracující na jednoho seniora a v budoucnu to budou dva a ani ne. Asi jeden a tři čtvrtě člověka v tom produktivním věku. To je prostě obří výzva. To je něco, co si asi ani nikdo neuměl představit, když se nastavoval náš nejenom důchodový systém, ale taky zdravotnictví. Protože to není čistě věc peněz, ale toho, jak zajistíme veškerou tu péči, co bude potřeba. A Možná ještě jedno názorné číslo, to teda mám uh, pro připomenutí před sebou. Dnes, uh, v tom roce 2024, je něco kolem 200 tisíc lidí, kteří jsou starší 85 let. Proč je to číslo důležité? Protože v 85 a víc už téměř každý potřebuje docela do zdravotní péče a i nějakou tu sociální péči, nějakou tu podporu. Takže nároky na lidi. Nároky na to, aby mi někdo pomáhal, chodil ke mně domů, a mnohem častější hospitalizace a podobně. No jo, 200 tisíc lidí. To máme teď. Ale až my se začneme dostávat do toho vyššího věku, tak do 2040 to bude 470 tisíc lidí. A to je ale za 16 let? To je z hlediska věčnosti hned. Na roce 2050 už to bude přes půl milionu v naší zemi. A tyhle demografické predikce jsou poměrně přesné. No, takže jsou, jsou dvě řešení, nebo několik řešení, ale vlastně ani jedno není krásné. Jo, v tom, že jedna možnost je, že ti staří budou brát nižší důchody a budou mít horší péči, ale to asi nechceme. To nechcem. Druhá možnost je, že se bude chodit do důchodu ještě později, což Určité prostor tam je, ale také má své limity. No třetí, že tu nějakým způsobem bude nějak pracovat více lidí. A jedním z těch, jedním těch cest, jakkoliv je, je kontroverzní, tak způsob, jak se dostat, jak zde zvýšit počet mladších pracujících lidí, je imigrace. Je otázka, může imigrace nakonec výrazněji pomoct tomu překlenout tento gap stárnutí a zajistit také více zdrojů na to, aby se je to starší populace vůbec uživila? Já ještě v tomhle jsem si vytvořil takovou nemotechnickou pomůcku, aby vlastně bylo dobře vidět, o kolik lidí v té, a v té řekněme, produktivním věku uh -huh. my budeme přicházet. Jo? Že ten moment, kdy vlastně generace, řekněme, tvoje, ty za uh -huh. to můžeš, už se děti začnou odcházet vlastně do Perze a jako by začnou mizet z toho pracovního trhu a nastupovat daleko slabší generace, tak nám asi 15 let, rok po roku, bude z každého roku ubývat počet lidí který vlastně odpovídá jednomu středně velkému krajskému městu jako kdyby jeden rok zmizí Olomouc druhý rok zmizí Hradec Král a, a tak dále Což je, jo, a když to takhle vizualizujeme tak vidíme jak jako brutální ten problém je a, a to jako se všem všude, včetně důchodců a dětí nejenom ne jako populace nejenom ne to pracovní. Hmm. A Samozřejmě to, a je to vlastně, my samozřejmě trpíme jednak tím přirozeným vlastně prodlužováním délky ve stáří hmm. a sníženou porodností, která vlastně jako všude v Evropě je jako docela nízká a, a klesá. Ale je tam vlastně ještě tady ta husáková vlna, která to vlastně ještě samozřejmě jako zvýší a, a můj názor je, že pokud v tom něco ne, nezačneme dělat razantně, tak budeme mít jako obrovský problém s rozpočty, ale obrovský, pravděpodobně neřešitelný. To znamená, tam začnou vyskakovat schodky, mandatorní, s kterými vlastně my neumíme jako něco dělat. A my nejenom, že nebudeme investovat, ale my budeme mít problém, aby jako 100% rozpočtových příjmů vůbec naplnilo vlastně tady tenhle problém. Ani, asi to ani nenaplní. Takže to je vlastně úplně katastrofická predikce. A teď k, té, teď k té, migraci. jako migrace samozřejmě je brána jako obrovský strašák, protože vlastně v té veřejné, jak si v tom veřejném diskurzu je prezentováno, jako že sem přijdou nějaký, nějací jako obrovský množství lidí jenom s tím, jak si smyslem, že říkají, tam je líp, tam se bude mít dobře, tečka a nic neumějí. Jo, to je vlastně taková ta skarikovaná představa. Ale my k tomu musíme přistoupit vlastně opačně aktivně a říct si, my vás chceme, a vy přijďte a budete tady pracovat, dostanete pracovní povolení, když tu, které je prostě, řekněme, časově omezené, to je naprosto běžný stav, Amerika na tom žije, že jo? prostě má ty, má ty zelené modré karty, nebo jak tomu říkají. To znamená, máš prostě zabezpečenou práci, mm. tady máš permit, přijdeš, až ta práce skončí a nezeženeš si no, mm. tak zase odejdeš. A, tečko, a, vůbe, a teď to řeknu, by, by vůbec se s tím nemážou. A my ani toto neumíme. Jo? Přitom toto je věc, která není vůbec složitá. My potřebujeme jak mozky, tak ty ruce, my vlastně potřebujeme to celé to spektrum, potřebujeme hodně to, co si zmínila ty pečovatele, to je jako vlastně dneska úplně vlastně alarmující situace a vlastně a nechci ty strašit, budou, budu, že vlastně ty lidé si dneska jako budou mít vlastně problém, aby se o ně někdo postaral, což je, což je vlastně jako, jako, hrozivý, naprosto, Takže říci, chceme takové a takové, v takové a takové mysli, otevřít jim ty vrátka a říci, přijďte, ale taky to znamená, že když přijde na, když to nějak skončí ta potřeba, že ona, jak přesně říkáš, to je určitě hmm. jako časový gap, který se zase začne pak zlepšovat, tak, tak jako děkujeme, odejděte. To je docela drsný. No, ale takhle funguje vlastně i celý západní svět a Amerika takhle funguje. Prostě, že on, ona, tam má ten rezervuár z jihu, jo, obrovské, to znamená Mexiko, hmm. Karibik, takže ona má jakoby nekonečný potenciál lidí, který, a nejenom oni, jako tam dolí samozřejmě z Evropy a od jinou, kteří tam chtějí jít, a oni říkají, dobře, oši, ale jenom jako odsud, odsud, jenom vlastně na práci žádný, jako trvalé a můžete, vlastně, a to znamená hmm. ta běžná jako pracovní síla, tam ví, že prostě přišla, ale může být taky vyexpedována, a taky je vyexpedována, když se jim to neprodlouží. Jo, a je to a, a všichni s tím počítají, ale ona je to výhra, výhra. Že jo? Prostě ten, sta, ty, ty lidé si přijdou na lepší práci a lepší peníze, něco hmm. si vydělají, pošlou domů rodině, naučí se nějaké nové dovednosti, můžou je vrátit zpátky. To opravdu jsou hostující, jo? hostující pracující. Ten gastarabéter není, ten pojem nevznikl náhodou, to jsou prostě hostující zaměstnanci. Hmm. A když se jde o ten jako nevyčerpatelný potenciál, tak my ho vlastně máme taky. Vidím problém v té vůbec diskuzi o emigraci, že populističtí politici, se nej, když se sl řekne slovo imigrace, nejčastěji se snaží vymalovat to emigranta uh, jako snědého či přímo černého migranta z, z předního východu nebo z Afriky, ještě pokud s jsou nejdivočejším výrazem ve tváři. A přitom na východ a na jeho východ od nás žijí stovky milionů lidí převážně slovanských národů, rusové, ukrajinci, bělorusové, bulhaři a další, mají rumuni, prostě tam vlastně náš pořád celý kulturní obzor, jenom o něco chudší, kdy, kdybychom vlastně mám příležitost otevřít se velmi selektivně právě těmto zemím, kde zdaleka nejsou takové kulturní bariéry, ano. i mnohem snaží také ta místní asimilace na kulturu, jazyk, Životní styl a podobně. A nechat proudit v tomto koridoru ano. tu emigraci. Tu přesně zareaguju a doplním. Přesně teď si mě nahrál. Hmm. Poláci, kteří nejenom v této věci hmm. se zachovali velmi mazaně, obchodně, tak v podstatě vysáli tu západní Ukrajinu, tu lovskou oblast, hmm. kde oni naprosto otevřeli dveře, jo? to znamená jako minimální bariéra zhruba 2 miliony Poláků z té e, e, Ukrajinců, hmm. ale to je bývalá Haliče, ale to je to jako, jako dosti jako příbuzný hmm. a blízky, Tak, tak vlastně se přesunuje do Polska, dočasně ta někdo přejíždí, někdo je tam týden, někdo, jo, hmm. takže byl, jako velmi různé ty mody A Tvrdí se, že tady tento příliv vlastně zvedá polské HDP o několik procent. Jo? a je to vlastně... Tak ti, co pláčou, tak je Ukrajina trošku, protože oni jsou mohu o lidi, ale hodně jako svět v tomhle je trošku soutěživý a, a to takhle to jako chodí. Jo? A tito lidé vlastně znamenají ekonomický přínos v tom, že vlastně za jejich růst v dělávání platila Ukrajina. V Polsku oni odvedou svoji pracovní sílu, odvedou tam tu práci a pak se vrátí na ten důchod do Ukrajiny, což vlastně je nehezké, ale ho takhle prostě svět funguje. Na druhé straně si tam vydělají násobek toho, co na té Ukrajině posílají ty peníze domů, takže budou jít tu zemi. Jo. A vím z praxe, že ta, ta jihovýchodní Evropa, přesně kterou si zmínil, tak má docela dobrý zájem o to pracovat u nás. Vnímají nás jako vlastně dobrou zemi, kde to prostě funguje, kde je pořádek, kde platí zákon, kde ty mzdy jsou jako vlastně slušný, je tu bezpečno. A, a vlastně pokud by se jim to usnadilo, tak by skutečně jako rádi rádi přicházeli a nemají vlastně sebe menší ani problém zase odcházet, protože hmm. protože vlastně to nemají daleko a, a ta bariéra není, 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 není takový přesazení z kořeny, jako bych hmm. tak řekl. Jo. Hmm. A oni mají rádi raději dokonce, což jsem teda aspoň navnímal i z rozhovoru, protože my hmm. se o tom bavíme, mají radě, mají docela rádi tady ty naše země, pro ně Německo už je takové trošku jako moc ostré, jo. prostě to znamená, není to tam úplně jako Jednoduchý, vysoký náklad na život, jazyková a kulturní bariéra. No. Tady oni říkají, no tak to je jako u nás o něco lepší. To Německo, západní země už vnímají jako tak trošku jako ostře. Tam třeba zase častější migrace britské bývalé kolonie. Do té dole, jo? Nebo vlastně byly no. jako koloniální velmoci. Takže oni no. jsou vlastně zvyklí na lidi z úplně jiných částí světa. A pro nás, to, jak říkáš, slovanské nebo prostě blízké, slovanům blízké národy jsou vlastně jako... Jak, jako, hmm. jako fajn z obou směrů. Jo? Myslím si, že ani ty třeníce tam vlastně by nenastávaly z řad našich, hmm. jako hmm. Naši pop... Já samozřejmě chápu, že obava je, regulér, je, je regulérně námitka. Jo? Prostě pokud se lidé bojí, hmm. tak se bojí ani s tím nenaděláme. No, prostě můžeme samozřejmě zmírňovat. Taky nás to, je, když to někdo tady dělá, ty zakrvácené nože, což je prostě jako, jako, naprosto hovadné. Ale já ty, já ty obavy beru, když lidé mají, tak je nemůžeme ignorovat. Jo? Nemůžeme. Prostě my nechceme, aby se lidé báli. Jo? Ale Víme přece ze zkušenosti, přišlo sem 4 mm milionů -hmm. Ukrajinců. Jaký problém mm -hmm. Skoro bych řekl, mm -hmm. že jsou zde rozptýlení. Jo? Ne, ne, mm -hmm. ne, ne, zvědla se kriminalita, nezvedla, nebo nějaký no. jiný problémy, ne, nezvedlo no. se. Normálně pracují. Jo. Hele, mám tam pár otazníků. Mm -hmm. uh, tohle všechno zní, jako by to bylo děsně snadný, ale přece ono to je vždycky náročné. A zrovna být uh, jako muž ve středním věku, kdo odešel od rodiny a někde jinde vydělává. Často znamená, um, že ty večery jsou těžký, že toho alkoholu člověk někdy vypije přes míru a přeci jenom nějaký, mm. jako negativní jevy se s tím pojit můžou. Um, další věc, ty obavy běžných lidí z výroby jsou, bude to dělat zamíň. A ta moje kvalifikace, to, že já to umím o trochu líp, Najednou ztratí pro mého zaměstnavatele tu hodnotu, protože prostě někdo bude na té lince dodělávat to, co je tam potřeba dodělat ručně za o něco nižší mzdu a já si budu muset hledat práci jinde. O flexicurity jsme se už bavili, o tom, že chceme podporovat, ať člověk jde za lepším, ať má prostor a peníze na to, si tu lepší a perspektivnější práci nalézt nebo se přeškolit. No ale zase, tyhle obavy jsou úplně reální, slýchám je a rozumím jim. Člověk se nechce třeba zbytečně stěhovat, když viděl, že ta firma je v pohodě, prosperuje, ale prostě už se jí vyplatí sít někoho o trochu levnějšího. Myslím, že velmi krátko reakci, podle mě je to adresovatelný. Jedna věc je, zkusit dostat pryč tady z tohohle trhu ty takové ty jako podezřelé agentury. Já že jako v zásadě úplně agentury zaměstnání není jako tak špatný, že bychom museli úplně eliminovat. Někde dává smysl zemla v těch krátkodobých vy, vy, vykrývání, mají databázy, že ho vykrývají potřeby, ale podle mého názoru hmm. tam, kde se jedná o v podstatě trvalý pracovní úvazek toho člověka, tak si myslím, že ta agentura tam nemá co dělat jako prostředník, hmm. protože ta, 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 je jako spíš ten zneužívač a, a odčerpávač. A to si myslím, že jedna věc, která by to posunula i v té mzdě, ta nízká mzda, tak víme, že tu máme jako nízkou minimálku, takže i prostě s tím, se, s tím se něco dá dělat. A máš asi pravdu, že to může způsobit určitý tlak na vlastně pracovní místa dole. Nicméně pořád tu máme 200 tisíc nebo kolik, jako to, to, je lehce sporný, ale, ale máme tu minimálně desítky tisíc jako neustále volných pracovních pozic. A zejména v periferiích, kde kde, odkud se to vlastně vylidňuje, kde jsou vlastně i volné místa, kde, kde se dá bydlet, jo. Takže, takže já myslím, že to, že to je, pro, je, to, je to určitá věc, kterou se potřeba počítat, ale že není až tak významná, když to srovnáme s tím obrovským přínosem, který je gigantický. No ta imigrační politika České většiny zemí je vlastně strašně neupřímná, mm -hmm. v tom, že pod praporem zastavíme emigraci, se děje to, že jak z těch imigrantů přibývá. Dnes, je tady, dnes tady podle statistik vyžije 10% cizinců legálních a samozřejmě cizinci znamenají i Slováci a občané dalších, spoluobčané dalších zemí Unie, ale tak pak je důležité, Větnam a Ukrajina jsou další hlavní zdrojové země. Takže milion sto tisíc lidí? O něco méně než to, 10%. A v, před deseti lety to bylo 4,5%. Já se ten počet zdvojnásobil. A není v tom zdaleka, v tom není jenom ten poslední skok po začátku války na Ukrajině. To už to rostlo celou dobu, já tam hodně to přidalo. A protože ten počet imigrantů roste celkem přirozeným způsobem, tak ono nakonec je lepší a je tak asi důležité najít spíš tu odvahu se jako netvářit na to, že zastavíme něco, co se reálně nikdo nezastavil, ať už tady vládli jakýkoliv populisté, ale spíš jak to udělat tak, aby se to nakonec Česko co nejvíc. Profitovalo a benefitovalo. Jak to prodat jako i těm občanům, že nějaká určitá postupná míra emigrace tady probíhala a zřejmě probíhat bude, ale jak tedy pracovat s těmi zájemci, kteří tady chtějí žít? Protože Česko je atraktivní, to je ta čísla říkají. Většina evropských zemí má dlouhodobě pokles populace a, rozhodně negativní také migrační bilanci a Česko je jednou z mála, kde populace pořád roste naopak ze lidé více chodí. My jsme v tomto nej, jako vlastně nejlepší měřítko kvality vůbec života je, že přibývají lidi na úrovni států, na úrovni města, jo, čehokoliv. A v tomhle co jsme úspěšní, tak spíš jak to jako obrátit v něco pozitivního, že to je vlastně pozitivní signál to, co se v Česku děje. A co dělat? Ty jsi političky, jak to prodat lidem? Tyto změny jsou dobré, aby bys taky nastavit tu, co řekně tu migrační politiku nebo konkrétní, nějaké konkrétnější kroky, aby právě z toho Česko spíš profitovalo, než že to vyvolávalo strach ve voličích. Hmm. Já o tom celou přemýšlím, protože vlastně taková hlavní lež, co je o mě šířená, a je to roky, je něco, za co i byla soudně odsouzena šířitelka, ambasadorka Doněcké republiky Nela Lisková, a je to prostě kec o tom, jak bych údajně zvala sem migranty právě z Afriky. Proč to připomínám? Protože ta obava je veliká. Lidi vidí neblahou situaci v nějakých částech Francie, Švédska, vidí, že ne všechno se povedlo v Německu. A ačkoliv u nás je ta situace výchozí úplně jiná a u nás se právě Díky, myslím si, docela dobrému výběru e, i toho, jakým zemím a kulturám jsme se otevřeli, VIS, i ta vlastně větnamská poměrně velká mm. ekonomická imigrace, e, tak jsme v situaci, kdy můžeme říct, jakým způsobem to už u nás funguje a že ten milion lidí, ano, část je ze Slovenska, to je taky potřeba zdůraznit, ale pořád to je milion lidí, kteří se tady nenarodili a. Přinášejí nám tu hodnotu, že tady pracují, žijí s námi, utrácejí tady peníze. Přemýšlím, co s tím. Jak vysvětlit, že každá země, která chce prosperovat a zvládnout i právě stárnutí, to, že díky Bohu žijeme déle a jsme schopni mm -hmm. se postarat o starší lidi? Ale bude prostě potřebovat být atraktivní i v těch příštích dekádách, aby to zvládla hmm. aspoň trošku snesitelněji. Já, já třeba myslím, že jedna z těch věcí, kterou je potřeba říct vlastně jako náhlas, a to je vlastně adresování těch obav. Jo? že říkají, dobře, a co když prostě tady kriminalita zločinci? No tak jak to dělají zase jiné věci? Typická Amerika, no, když jsi místní, tak tě zavřeme, a když jsi cizí, tak jako papa jo? a, a nejsi tu. Jo? Tak ne, nebojíme se toho. Jo? Prostě znovu, i ten cukr, i byč tam opravdu jako musí být. A, a nebudeme se říkat, že tam prostě bude. Já si myslím, že to není až tak nic. Oni s tím prostě počítají, že pořád jsou tady jako host, hostující. Mm. Jo. To znamená, nějaká právě přišli dobrovolně, my jim dáváme práci, oni odnášejí mzdu, ale prostě nějaká pravidla tam prostě musí být, aby, aby vlastně a, i věděli, a vlastně i samozřejmě, aby, aby jako lidé to přijímali daleko snáze. Mm. A, a ty agentury. No, to je, ty agentury, je ještě velká věc. To je velká věc tam totiž no. nefungují kontroly, jak by měly. Mm, mm, mm. To jsou jako předem ohlášený záležitosti, um, nemyslím si, že by se kdy podařilo, um, a to vím, že se snažila spousta um, mm. právníků spojených právě s tou inspekcí práce, co má tohle na starosti, uh, prokázat, že to je vlastně nepovolený mm. agenturní zaměstnávání, že to mají být vnitřní Normál, normální zaměstnanci, uvazky, normální úvazky, mm. kmenový. Prostě nebyly to ty sezónní uh, mm. překryvy a... Pokud vím, tak se to prostě absolutně nedaří právně vymáhat. Nevím, jak to je jinde. Podíval bych se, jak, se s tím, jak, se, jak, jak to je prostě v těch zemích, na kterých si většinou zlí, zlížíme, že jsou funkčnější, zase Dánsko, Holandsko, Německo. Jestli ještě možná. No, ještě, ještě jeden, jeden bod, který no, zem, Já bych to spíš e, zem, k tomu, že... může. bych se to právě, by by zapomněl. To, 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 tak, to právě, ano, protože ano. vlastně, je, my, co víme, že emigrují migrují dva typy lidí. Ti spíš ano, ti ano. manuální zaměstnanci, ti málo kvalifikovaní a pak ty nejkvalifikovanější. A tady velký problém Česka možná ještě o to víc, že spíš vlastně si hodně přichází o to, že se mu až tak nedaří přilákat ty kvalifikované, kteří by naopak tedy jasně vypra, vytvářeli hodnotu a naopak by jako nevytlačovali někoho z trhu, právě z trhu, protože by nahrazovali ty, kteří tady vůbec nejsou. To je absolutně nedostatek, tam, takže no, nikoho nevytlačují mm, přesně tak, no. A tak mm. tam víme, že kus problému jsou uznávání kvalifikací. To je vlastně věc, co mimo jiný řeší. Um, Zona Freitas Lopesová a další na ministerstvu práce a sociálních věcí. A to je menší problém. Jako nejvě, největší problém Visa. jsou složitý, dlouhý, ponižující přijímací pro, mm -hmm. procedury u lidí, kteří jsou třeba špičkoví vědci. Nemáme Nebo fast track, to stáni, nemáme, nemáme fast tu rychlou lajnu. No. My, jsme, my jsme to porovnávali vlastně ze země západní Evropy tam, že jo, na jedné straně ty, řekněme, nízkopříjmový, tak tam státy stát je spíš takový opatrný, říká, no přijďte, ale jako že ty podmínky ty ne, nebudou, jo, prostě hmm. trošku jako tohle. A naopak těm špičkovým, tak těm skoro bych řekl, namazává tu cestu úplně jako jak to jde. Protože ten stát ví, akorát, že náš stát, to hmm. teda nebylo, všichni to vědí, že takový člověk vlastně své okamžitě navazuje obří ekonomickou aktivitu. Já jsem třeba o tom hmm. hovořil u nás s high firmama z Brna a oni říkali, my víme o jednom člověku, který je prostě z Jižní Ameriky, je to specialista, ten nám tak strašně chybí, že kdybychom se ho dostali, tak my okamžitě otevřeme výrobu a zaměstnáme dalších hmm. 50 lidí a uděláme tady několik set hmm. milionů, ale my prostě dokud to nebudeme mít. A víme, že to je ten prostě super inženýr, jo. který nám to tady jako vlastně jako postaví, natáhná na to další lidi. A my ho se dostáváme rok protože je z nějaké země třetí mm -hmm. svět a tak dále, aby sem rok nemůžeme dostat, no mm -hmm. a se na to vykašle dej nám. No, vlastně. A to je s vnitrem. No. Ano, to je náš no. úkol, tohle prostě chybí. A já tam ještě vidím potenciál v přilákání zkušených Čechů zpět. Taky. Abychom nanechali lidi, kteří uvažují o tom, že by se třeba jednou uh, vrátili, tak abychom je nanechali na pochybách, že je chceme. A abychom věděli, uh, že zkušenosti a i peníze těchto lidí by se nám opravdu, opravdu vyplatily. Někdy totiž to tak trošku bývá s nedůvěrou vnímáno. Ty jsi byl 20 let ne. venku, kdo ví, jestli se ještě vůbec náš. Ale my už jsme na konci. Um, o tom, proč vyšší minimální mzda táhne nahoru celou ekonomiku, si budeme povídat zase příště. A jestli náhodou hospodářství neudusí, že pak podnikatelé mají teoreticky vyšší náklady, to nás bude rozpalovat v dalším dílu podcastu Česko v pohybu. Dnes byly hosty Jiří Hlavenka, investor a dlouholetý radní Jihomoravského kraje. Děkuji, těšilo mě. Alibor Dušek, ekonom, akademik a člen Rvu. Díky za pozvání. Mé jméno je Olga Richtrová, jsem pirátská expertka na sociální a rodinnou politiku a trh práce. Tak zase příště dostaneme Česko do první ligy.